Druhý zářijový víkend se uskutečnil šestý ročník obnovené motocyklové soutěže Šumavou. Do závodu historických soutěžních motocyklů odstartovala téměř stovka jezdců. Pořadatelé pro účastníky závodu připravili trať dlouhou 130 kilometrů. Jelo se po asfaltových cestách nižších tříd, ale také v náročném terénu. V absolutní kategorii se závodilo o pohár starosty města Strakonice a v kategorii nad 60 let o pohár starosty obce Stožice. Největší zastoupení ve startovní listině měly motorky ČZ a Java. Objevují se ale i historické soutěžní motocykly KTM. Šestý ročník přinesl jednu zásadní změnu. Depo závodu bylo přesunuto z hradního nádvoří ke kulturnímu domu. Získali jsme tady, bych řekl, lepší azyl. Máme tu na to víc místa, máme tu lepší zázemí i co se týče gastronomie, restaurace ČZ a tak dále. Takže to je úplně hlavní důvod. Tento důvodem druhým je to, že historicky tady ty, jak se říká, večírky po soutěži Šumavu v 60. letech byly, takže jsme říkali, že to vlastně i historicky jako k tomu zapadá. A třetím důvodem bylo to, že vlastně říkali, že ty motorky se dostanou víc do města, že prostě běžnému diváctvu to bude blíž, a proto jsme tam naplánovali i průjezd jakoby městem, náměstím. Na start orientační soutěže, která se jede za plného provozu, se postavili jak domácí, tak přespolní jezdci. Václav Appeltauer přijel z Horní Pěny od Jindřichova Hradce s motocyklem ČZ. Je to motocykl ČZ 125, rok výroby 53. No a získal jsem ho tím, že jsem prostě na vesnici odkoupil torzo starého motocyklu. Václav Appeltauer ve Strakonicích startoval po třetí a tak ho náročnost tratě už tolik nepřekvapila. No, zvládat se to dá, ale jako musím uznat, že ty, co na tom soutěžili v té době, tak to byly prostě hrdinové. Jo. Jako ta motorka nemá odpérování, nemá výkon, takže se to musí všechno dohánět silou a umem, to jinak nejde. Trať, rozdělená na dvě etapy se zastávkou v šumavském Zdíkově, byla charakterově stejná jako při pátém ročníku v roce 2019. Kvůli letošním povětrnostním podmínkám byla přesto náročnější. Tím, jak letos byl deštivý rok, tak na mnoha úsecích prostě ty polní a lesní cesty byly vymletý takovým způsobem, že všude koukaly kořeny, kameny, a prostě ta síznost byla daleko horší než v těch posledních ročnících. Taky se to podepsalo na tom, že z 98 jezdců, který dneska vystartovali, dojeli jenom 70. Jo. Vítězem šestého ročníku soutěže Šumavou se stal Martin Jánský na motocyklu Java 250 Švéd. Druhé místo vybojoval Josef Hansl na motocyklu ČZ Trail. Třetí místo obsadil Petr Hradecký také na motocyklu ČZ Trail. V kategorii nad 60 let věku jezdce zvítězil Miloš Velinský s motocyklem Java. 37. místo obsadil Jaroslav Hodonický z Nišovic, který si trochu postěžoval na počasí. Já jsem po druhý a líbilo se mi to, bylo to pěkné. Až na to počasí, ale za to nikdo nemůže. Pěkná bouška byla ve Zdíkově, kde si celou dobu, co jsme tam byli, tak pršelo a pak jsme všichni zůstali mokrý. No. I přes šumavskou sprchu si jezdec se svým motocyklem ČZ 175 letošní soutěž užil. Prvně, když jsem to jel, tak jsem ještě přesně neznal ty pravidla, tak teď už jsem trošku věděl, co a jak, jaký jsou přesně ty kritéria, takže už to bylo pro mě lepší. No. Ve výsledkové listině jsme na 25. místě absolutně a 7. místě v kategorii 60+, mohli vidět i jedno známé závodnické jméno. Šestý ročník soutěže Šumavou na motocyklu ČZ 250 absolvoval také strakonický Alois Roučka. Tak tohle je poslední výrobek soutěžního motocyklu, který Zbrojovka, respektive Český závody motocyklový, vyráběli v roce 65. Potom bylo direktivně rozhodnuto, že soutěžní motorky se budou vyrábět jenom v Javě a ty se přestaly vyrábět. A tohle je jeden z posledních modelů, nebo z posledních strojů, který byl vyrobený.
Na něm ještě jako můj táta jel šestý dní už ne, ale mistrovství republiky. Alois Roučka sám kdysi jezdil hlavně motokros. Trať letošní vzpomínkové soutěže se mu líbila. Trať perfektně udělaná, organizátoři se opravdu vytáhli. Bylo to dost po cestě, dost po polních cestách a byly tam i velice pěkný terénní úseky jako dělaný pro tyhle soutěžní stroje. Věřím tomu, že ty běžný endura, že měli trošičku tam problém v některých úsecích, ale dalo se. Dalo se a myslím, že i ten déšť přispěl k tomu, že to bylo i trochu zajímavý, velmi zajímavý. Závěrem reportáže motivace pro další zájemce o závodění. Máte-li sportovní motocykl s rokem výroby do roku 1975, neváhejte a přijeďte do Strakonic. Přimuřujeme oči ve chvíli, kdy třeba to je rok výroby 78, 79, ale víme, že ten model už se dělal od 74. 5., tak samozřejmě připustíme, nejsme v tomhle oškliví a striktní. Takže to je první podmínka, no a pak samozřejmě přihlásit se na webových stránkách, zaplatit startovní a dostavit se. Jsem velice rád, že se to tady sejde, je se opravdu na co dívat a my, který už to pamatujeme, tak rádi zazpomínáme. Je to opravdu moc fajn a poděkovat hlavně organizátorům, že vůbec tohle udělali. V loni se to nejelo kvůli pandemii nebo ty epidemii, a letos to vyšlo. Myslím, že to vyšlo. Podrobné informace o unikátní vzpomínkové soutěži naleznete na webových stránkách www.soutěžšumavou.cz.